Evropská integrace jako téma politické, společenské, kulturní a vlastně i širší, civilizační, je z mého pohledu vnímána v české debatě politické jenom okrajově v takových těch krátkodobých, často předvolebních kliše a heslech. A abychom vlastně pochopili, jak se o tom tématu u nás debatuje, tak by bylo dobře se podívat, jak se u nás debatuje o jiných robustních tématech, která dneska hýbou světem. Světová ekonomická krize, válčení na jihu od evropských hranic, válečný konflikt na východě od evropských hranic, situace vlastně ve světě, která se dramaticky dneska mění. A mně se zdá, že se často ta diskuse o evropské integraci zaměřuje jenom na té jevovosti, krátkodobosti, často iniciativy, které v zásadě jsou dobré, ale skončí tak jaksi nedotaženě někde na skladišti, ve skladišti dějin, a o tom podstatném dlouhodobém se nemluví. A přitom vidíme, jak obrovská dynamika a jak často i rozporuplná dynamika dneska v tom integračním procesu se objevuje. Proto každou chvíli nebo příležitost, kdybychom se nad těmi důležitými tématy mohli zamyslet, je potřeba vítat, a tímto děkuji České křesťanské akademii, že nás pozvala za stůl tady s velkým expertem, panem sociologem Janem Hartlem, na to, jak se vyvíjel ten názor v české společnosti na evropskou integraci. Jak to tam vidíte vůbec? Měnilo se to? Byli jsme na začátku docela optimističní, ne? Ano, to je pravda. Na počátku 90. let my jsme byli vlastně takový prozápadní, proliberální v tom ekonomickém slova smyslu ostrůvek mezi zeměmi střední a východní Evropy. Česká republika se výrazně v té době odlišovala od Slovenska a tento výjimečný charakter jsme postupem doby a já bych řekl vlastní malodušnosti a vlastním přičiněním a možná i takovou způsobem úpornou pragmatickou snahou našich politiků zalíbit se tomu, co oni tušili za veřejným míněním, tak to téma jsme opouštěli jsme ty svoje někdejší výrazné proevropské pozice a vlastně i když referendum o vstupu do Evropské unie vyznělo velmi jednoznačně, tak se postupem doby zaviněním politických elit ve společnosti vůbec a také s nemalým přispěním médií velice rozmělnil se do takových podružných témat, které snadno zaplní titulky novin, které nemusíte příliš studovat, protože to je jednoduché a jaksi pohodlné a vykřešete z toho ty krátké pomíjivé emoce. A dodnes jsme vlastně v situaci, kdy v důsledku zbytečné malodušnosti jsme ztratili víru v Evropskou unii. Slovensko mezi tím nás v té v evropskosti, v tom evropanství nás doběhlo a předeběhlo, používá euro, plně se ukazuje, jak euro má tu symbolickou hodnotu, nad kterou my jsme kdysi pragmaticky mávli rukou, že taková věc je přece potřeba pojímat spíš ekonomicky, takovými těmi kupeckými počty. A vlastně jsme se ocitli v situaci, kdy náš závazek přijmout euro by byl velmi obtížný,
protože nemá podporu veřejnosti, kdy mnoho lidí uvažuje o tom, že vlastně Evropská unie nám nic moc nepřináší, kdy tábor výrazných stoupenců a odpůrců evropské integrace pro jistý typ témat může být vyrovnaný, může představovat problém, a kdy naši politikové velmi dobře tuší, že politický souboj v naší zemi se odehrává především na domácích tématech, tématech emotivních, mnohdy zcela podružných, a jakýkoliv náznak toho mezinárodního přesahu, toho evropského naplnění, mají pocit, že je ohrožuje, protože my dnes, jak známe v češtině, nemáme jenom cizince, ale i my máme cizáky. A v podstatě i Evropská unie je traktována některými politiky, některými médii, a to po dlouhou dobu systematicky a konstantně jako něco, než kvůli špatného, tak alespoň podezřelého. Setkával jste se ve své diplomatické praxi prostě s tím, že zástupci našich politiků, elit se vlastně neopírají o to proevropské ladění naší populace, alespoň v těch 90. letech. To proevropské ladění bylo ještě zřetelné v roce 2010. Vy mě inspirujete, protože mě evokujete řadu jednání, ve kterých český delegát přijíždí z Prahy, ne vždycky nutně umí cizí jazyk, takže je odkázán na tlumočení, což znesnadňuje budování konsenzu, koalic. Když člověk přijde za jiným členským státem a reprezentuje Českou republiku a řekne, tady mám problém, tohle potřebuju, tohle by stačilo, tak je to mnohem rychlejší, než když se ty věci musí odehrávat přes prostředníky. A řada našich politiků, jsem si všiml, že ráda chybí na těch jednáních. To znamená, že zůstanou v Praze a ani do Bruselu nepřijedou. Když tam přijedou, ne vždycky umí cizí jazyk. A když si vezmou slovo, tak se od nás za minulých časů ozývala taková skepse, téměř ostentativní, taková přidrzlá skepse. To znamená, že jsme se nezajímali o to, co je na stole, ale že jsme říkali, to není racionální. Ale tomu odpovídá i ten stav našeho veřejného mínění, protože i veřejnost, která z těch hlavních médií se toho moc nedozví, měla takový pocit, že my jako Češi, jako národ jsme velmi pasivní, náš hlas není slyšet, my de facto nic neprosazujeme. A to nemusíte být dvakrát informován o politice, ale když soustavně slyšíme, co všechno ti ostatní dělají špatně a nikdo nenavrhne, jak by to mělo být jinak, tak ten člověk si to ani nemusí uvědomovat, ani si to nemusí prostě sám pro sebe formulovat, ale má pocit, že to je nepatřičnosti, a když to tak sleduje delší dobu, tak má pocit, že hrajeme druhé housle. A taková ta pasivita je i pro naši veřejnost příznačná. Takže když vlastně veřejnost vidí u zástupců politických elit, že oni se k tomu stavějí pasivně, rezignovaně, jako k záležitostem nějakého Bruselu, tak to ani neberou vážně sami a sami se také nezamyslí nad tím, jak vlastně aktivně bojovat proti nešvarům naší společnosti. Mě by zajímalo, jestli jste si všiml pozorování, který mě říkal jeden politolog a sociolog ve Francii, že totiž určitá dávka skepse vůči evropské integraci by na první pohled mohla vyvolávat přeliv důvěry v národní instituce. A mě by zajímalo, jak to vidíte vy, protože on mě říkal, já tam nevidím nepřímou souvislost, to znamená nedůvěra vůči Bruselu se znamená důvěru, rostoucí důvěru vůči Paříži.
On říkal, obojí klesá. Jako kdyby to nebyly spojené nádoby, ale jako kdyby se vytrácela ochota ke kompromisům pro to, abychom vůbec žili jako společnost spolu. Pozorujete něco podobného určitě, v české společnosti? Určitě, to je přesně případ naší republiky a není to záležitost nedávna, je to záležitost dlouhodobá, trvající přinejmenším 10 let, kdy jenom méně informovaný politik, který spíš uvažuje takovým tím plytkým, prostoduchým způsobem, by stavěl to národní a evropské proti sobě. Ve skutečnosti se ukazuje, že člověk, který si připadá jako pevný stoupenec evropské integrace, si zároveň připadá sám sobě jako dobrý vlastenec, jako člověk, který si konec konců prostřednictvím toho svého evropanství uvědomuje, v čem jsme jako národ svébytný, specifický, co stojí za to posilovat, kde se můžeme spolehnout na ty ostatní, kde zůstáváme prostě odlišní. A vlastně to evropanství s tím národovectvím, a to národovectví je špatný termín, protože jakoby to evropanství vylučuje, ale s tou proevropskou orientací se zcela spojuje. Naopak, prostě lidi, kteří jsou protievropští, krajně kritičtí vůči Evropské unii a celému integračnímu procesu, jsou zároveň i tak jaksi negativně až destruktivně laděni k možnostem zlepšovat domácí situaci, k otázkám vlastenectví, národní svébytnosti, rozvoje domácí kultury a tak dále. Jsou to spíše lidi, který bychom označili jako nespokojence, až takové jako hluboce frustrované jedince, pro něž vlastně neexistuje nějaké hlubší hodnotové zakotvení, oni jsou sami vnitřně rozervaní, mají pocit, že do společnosti nepatří a jejich možná individuální vzdor se obrací nejen proti vlastnímu národu, ale i proti Evropské unii. A číselně, kdybychom to měli říct, tak takových protievropských lidí důsledně naladěných negativně vůči integračnímu procesu a lidí, kteří jsou spíše laděni pozitivně, to je poměr asi tak 3:1, 60% ku 20 modelově. Takže představa, kterou jsme si vysloužili a možná i zásluhou médií, že Češi jsou takový divný protievropský národ, zahledění sami do sebe, trpí syndromem toho, co kdysi Václav Klaus akcentoval jako svým způsobem problematičnost celého toho evropského procesu a co naopak Václav Havel kdysi vytýkal našemu obyvatelstvu pod pojmem provinciální zápecnictví, tak svým způsobem není pravdivý obraz reality. To je neblahý výtvor a společný výtvor některých médií, některých politiků, a takové celkové pasivity v jednání. Umíme si to vysvětlit tím, že jsme byli za bolševického režimu drženi v obzvláště velké izolaci. Poláci a Maďaři už jezdili po celém světě, nadělali si známosti, zjistili, že se orientují docela obratně a my jsme tady byli zavřeni jako ve vězení a ten handicap
od roku 90 byl velmi patrný a samozřejmě jsme se ocitali i v tom konkurenčním poli oproti Polákům, oproti Maďarům a my, místo abychom byli jaksi z toho zkroušeni a říkali jsme si, musíme rychle dohnat to, co jsme zanedbali, tak jsme zaujali takovou tu pózu uraženého dítěte. Já budu mít na vás jednu otázku, ale předtím řeknu dvě poznámky. Ta otázka bude, představte si, že najdete zlatou rybku, co jí jako řeknete k tomuhle tématu. Ale než jí položím, tak dvě poznámky. Za prvé, ona ta naše reflexe, kterou jsme si přilepili, že jsme skeptičtí a protievropští, nese svoje hořké plody v tom, že celá řada českých občanů má potíže se prosadit v těch institucích. To znamená, že když se podíváme na statistiky, tak Česká republika je tam podzastoupena. Máme tam málo lidí, kteří by pracovali na tom díle a zároveň nám vysvětlovali, v čem to dílo je i naše. Takže to je další dopad toho našeho původního rozhodnutí nebo toho, jak o tom uvažujeme a zároveň nás to nadále víc vzdaluje, protože kdybychom tam měli nějakého šikovného velkého politika, tak budeme se s tím dílem identifikovat mnohem jednodušeji. A druhá věc, která s tím souvisí, ale to není jenom český fenomén, že totiž úspěchy, a je jedno, jestli byly vyrobeny v Bruselu nebo v Praze, ty jsou prostě naše. A ty neúspěchy, ty jakoby posíláme pryč a řekneme za to, že Brusel. Tohle není jenom čistě české cvičení, to je, řekl bych, cvičení, které vidíme i v některých jiných členských zemích Evropské unie. Ale teď si představte, vy jste mluvil o malodušnosti, vy jste mluvil o selském rozumu, jsem nedávno někde slyšel, o pasivitě. Mě by zajímalo, kdybyste rybařil, nevím, jestli rybaříte, a chytil jste zlatou rybku a ona vám chtěla splnit jedno přání. Tak co byste jí tak jako řekl, kdybychom teda zůstali v tom tématu evropské integrace, protože možná, že bychom neměli zůstat jenom u toho pozorování, ale podívat se taky, co s tím. Tak jaký by bylo vaše přání? Tak to první přání by, je to samozřejmě taková jaksi velmi výrazná licence, ale to první přání by asi bylo v tom duchu, ať si konečně už po těch 20 letech uvědomíme, že Evropa jsme my, že to nejsou oni a my tady nestojíme proti Evropě. Naopak, tady máme dnes mnohá jiná nebezpečí, která si neopatrně pouštíme blíž k tělu. Vezměme si, jak se velmi komplikuje politická situace na východě, v Rusku, v Ukrajině, na středním východě. A my přitom hrajeme takovou tu hru vůči Evropské unii, kterou v oné známé básničce po ruské agresi okupaci v srpnu 68 a někdy na podzim 68 to vyšlo v básni Lapkové, ať si jsou, kde si jsou, ať sem na nás nelezou a my nejsme zvyklí zvědaví na nějaké rozumy, kterou nám nějací v úvozovkách experti budou říkat. My jsme velmi svébytní a to nikdo, kdo tady nežil, nemůže pochopit a tak dále. Já jsem to viděl na řadě sociologických a politologických konferencích v 90. letech a nebyli jsme to jenom my, ale byli to třeba Bulhaři a další, kteří říkali, že prostě nemohou srozumitelně popsat stav ve své společnosti, protože to je tak komplexní, velmi specifické, že nikdo to vlastně nemůže pochopit, pokud tam nežije. A taková ta představa výjimečnosti, ten pupek světa, je vlastně naše omluva za vlastní nedostatečnost. Ačkoliv jsme byli
na té startovní čáře velmi dobře. Když se podíváme dále do historie, tak Československo, speciálně Česká republika, mezi válkami byla jedna z nejvýraznějších středostavovských zemí, kde střední vrstvy prosperovaly. To je pro malou zemi základ její existence. My jsme mohli navázat na svoje někdejší společenské kořeny, ale neučinili jsme tak. To bylo první přání. Ať si konečně uvědomíme, že Evropa jsme my. A máte nějaký další přání, když jste řekl, že je první? A druhé přání bych měl, ať si uvědomíme, že jsme obsali takový kruh, že jsme už na tom byli podstatně lépe, že mnoho času jsme promeškali a vědomí problému samozřejmě není cestou k jeho řešení, ale aniž bychom si ten problém řádně definovali, nemůžeme přispět k jeho řešení a pak už by samozřejmě bylo to konvenční třetí přání, co si v takové situaci, v té šlamastice počít, kdo má to klubko začít rozmotávat, kde je prostě cesta ven a tady bez jakéhokoliv populistického nátěru je potřeba přiznat, že tady mají nezastupitelnou roli společenské elity. Nejenom politické elity, ale vzdělaní lidé s velkou životní zkušeností, s rozhledem, mezinárodní zkušeností, kteří již nemohou hrát tu hru na slepou bábu a konečně si říct, kdy, když ne teď, už jsme mnohé promeškali. Moc vám děkuji za zajímavý rozhovor.